Takže já opět vstoupím tady na pódium a já teďka mám takové zajímavé téma. Mám tu téma, jsem si napsal CD. Samozřejmě Mladá muzika natočila už řadu CD nosičů a já vám dám schválně hádanku, to bychom si mohli tak trochu oživit. Kolik si myslíte, že do dnešního dne natočila Mladá muzika CD nosičů? Tak schválně můžete typovat, já půjdu mezi vás, zase vás nebojím tak. 13. 13, tady jeden typ, kdo ještě nám tady řekne, pan Petr, to bude vědět, tak kolik si myslíte? 15. 15, tady slečna. 20. 20 dokonce, představte si teda. Tak Romane, kolik, nebo počkej, ještě se musíme někoho zeptat, určitě z druhé strany oni by potom to dali do novin, že se ptáme jenom napravo. Tak, já se tady zeptám, paní starostka to bude vědět, ale zeptám se tady mladé dámy. 3. 3, tak to je zase opačně, tak kolik vy říkáte? 5. 5, tak Romane, kolik to bude teda? 5, takže správné číslo je 5, já vám dám teda aspoň nějakou cenu. Jste to vy, tak tady máte poslední CDčko, výborný potlesk pro pána. Takže bylo jich skutečně zatím 5, ale já si myslím, že mají nakročeno určitě k dalším a já vás zase nechám poslouchat. Tak, tahle písnička bude věnována určitě šťastnému výherci a bude to skladba Fascinující bicí, kde se na solo předvede náš skladatel Zdeněk Mikel. A další bude Řev Tigra a tam bude mít solo Ondra Pavloš.